Zdravím u dalšího videa. Máme druhý svátek vánoční. Našel jsem si chvilinku času. Je ráno a rozhodl jsem se, že si vyrobím. Bude to něco, co jsem ještě nikdy nedělal. Je to takový, spíš mi to večer napadlo. Zkusím si vyrobit. Zase opět bude to měkký salám, to znamená vařený. A byl takový mozaikový. Základem toho salámu bude tady divočina. Z té divočiny si udělám spojku. Vymíchám, jak nejlíp to půjde, a to bude spojka základ, a do toho přijde vepřová plec a vepřový buček. Tu vepřovou plec bych chtěl, aby tam byly větší zrna, naopak u toho bučku zase menší, jo? Protože samozřejmě je to sádílko. Takže já proto tomu říkám mozaikový salám, že prostě to bude takový od každého něco. Jak má ta spojka, tak hrubá plec, libovější, a to tvrdí, to tlustější bych chtěl prostě se mít trošičku víc. To znamená, musím to i malinko postupně dělat. Jinak já jsem, když jsem si vyndával z mrazáku na to věci, tak ty divočiny mám 1,80 kg, plece 1,50 kg a bučku je rovný kilo. Jo, to znamená, že prganu jsem si navážel 20 gramů na kilo, jo, je to 4,30 kg, takže 86 gramů pragandy. K tomu dám ještě jakoby pepř, to je jasný, a česnek. Jo, je to divočina, tak ten česnek tam patří. Možná by se tam hodilo i nějaký jakoby divoký koření, jako je bobkový list, takovýhle věci. Ale u tohohle si zrovna nejsem jistý, že by to tam bylo to správné. Takže já si to tady připravím všechno. Začnu si to mlít. Nebudu vám to ukazovat celý ten průběh, protože to si můžete podívat na předchozí měkký salám, který jsem dělal, tam je to podrobnější. Tady prostě budeme hodně stříhat, prostě aby to odsejpalo. Takže teď vypínám kameru, jdu se připravit a jdeme na to. Tak, mám to tam připravený, začnu mixovat. Ještě jsem chtěl říct, že to maso mám napůl zmrzlý. Jo, je to prostě, co to vlastně to mohu nakrájet, je to, vidíte, jak se to ještě lesne ten led tam. Jo, aby to bylo co nejvíc podchlazený. U všeho to takhle mám udělané. Takže já to jdu pustit a samozřejmě přelívat vodu, sůl, koření potom nakonec, jasná věc, jdeme na to. Tady mám vymíchanou tu spojku, koukněte, jaký je to krásný, jak to krásně vypadá. Ten česnek jsem tam potom házel malinko díl, to znamená, že tam jsou větší kusky. To je záměrně, aby ten česnek tam taky trošičku byl cejky pořádně. Tak, teď si budu dávat to vepřový, tu plec, a nechám tam jenom chvilinku, aby prostě se rozšmelcovala tak na, já nevím, třeba řeknu třeba na desetinu tohohle, ale ne moc, jo? Takže to je jenom taková rychlovka. Tak už vám dávám všechno naraz, máme to ještě stuhlý. Tak, ručko. Tak, a hlavně hlídat, aby jsme to nerozmixovali moc. Puknu. No, ještě kousek. Tak. Takhle by to mělo vypadat. Takovýhle hrubší kusy. No, takže teď si tím způsobem vymíchám to tu plec. A pak vám zase ukážu, jak budu dělat ten buček. Tak, teď už mám poslední várku bučku, takže ukážu asi nějakou tu konzistenci.
asi na takovýhle zrno bych si to představoval, jo? Snad to tady bude dobře vidět, ono to nejlíp bude vidět po tom samotném tom výrobku. Takže prostě ten bůček, aby byl jakoby víc rozšmelcovaný, teď to všechno smíchám dohromady a budu narážet. Dílo jsem celý zamíchal, koukněte, jak to krásně vypadá, jakou to má krásnou mozaiku. Tak teď už, jak jsem říkal, před chvilinkou hodím to do střev. To vám ukazovat nebudu, to se můžete podívat, jak se to dělá v předešlém videu, nebo v předešlém, kde jsem dělal měkký salám, vepřový nářez. A tam to všechno máte ukázaný, takže tady tím nebudu obtěžovat, ale jenom jsem chtěl, abyste viděli tu mozaiku už teď, jak to krásně vypadá, jo? Tak. Mám naražíno a začínám vařit salám. Tady mám dvě diody, jedna mi ukazuje 75, že je voda a 12 stupňů je v jádru. Teď začínáme, takže budeme se snažit dosáhnout teploty uprostřed těch 70-72 stupňů, aby tam bylo aspoň 10 minut. A co se týče té vody, tak samozřejmě děláme to na plotnínce, tak malinko si hezky také prokarbujeme, aby jsme to fakt měli všude stejný, aby jsme měli jistotu, že to dopadne dobře. A ta teplota, tu chci držet maximálně na těch 80 stupních. No, maximálně 80, když to malinko ulítne, o pár stupínků nic se neděje. No, takže budeme vařit, neptejte se jak dlouho, prostě podle teploty. No, já nevím, jak dlouho to tam bude. Jinak ještě jsem chtěl říct, před tím samotným naražením nechte malinko to celé dílo odpočinout, stačí tak hodinka, aby to prostě bylo odpočatý, aby se všude ta sůl propila i s tím štesem. Jo? Tak salám se úspěšně vaří nebo nevaří, ale je v horké vodě. Už jsme dosáhli 72 stupňů. Ne ty čísice, nevím, to tam nějak je naštelované asi nějak divně, ale teplota vody je 82, 72 je v jádře, takže teď se to tam budu snažit udržet nějakých 10 minut a bude salám hotovej. Potom samozřejmě rychle schladit, to už všechno znáte, takže žádná novota. Tak, už jsem tam měl teplotu takovou, jaká má být 10 minut, jenže než jsem doběh pro manželkovi to přišel natočit, ale rychle jsem stumil to a už na to leze na 74, takže rychle s tím men, tak, to samozřejmě nic neděje, jo, ale člověk to chce mít pořádně, jo, takže tak. Takže, takhle krásně do studené vody, sputka ochladit, ještě můžeme připustit. Nebo to můžu hodit do sněhu, uvidíme. Takže já to teď takhle prudce schladím, to už znáte všechno. Potom, až to vychladne, nechám to v lednici a zítra vám to ukážu. Nastal čas ochutnávky, na to se každý těší. Já vám můžu říct, že už ta objednávka proběhla včera, protože přišla návštěva. A celá šiška byla snědená. Takže my už víme, jak to chutnalo. Nicméně pojďte se podívat, jak ten salám vypadá, takhle v nářezu. Jo, větší kus, menší kus, jo, prostě taková mozaika pěkná. Ten salám bude určitě ideální nakrájet na tenko, na třeba na silvestra, na chlebíčky. Uděláte se ho doma úplně každý, protože se to vaří, že jo, takže žádnou díru nepotřebujete nic. Takže tak já takhle zakrojím, i když říkám, my už to známe, už jsme to všichni měli. Jo, ještě jednou koukněte, prostě nádherný mozaikový salám. Tak Eliška si vezme, řekne nám, ona už to jedla, takže ona ví, že je to dobrý, veď? Je to dobrý. No, to už víme, protože už jsme si jedli minule šišku včera, jak přišel ty děti, viď? No. Ochutnávka pro smyslu to nebyla, protože už jsme to všichni jedli, ale prostě taková rada, Silvestr se blíží, uvařte si salám, máte ho za půl dne hotovej. Pak akorát budete chvilinku čekat, než vám to vychladne, ale to půl noci určitě stihnete. Takže se s váma loučím a se budu těšit u dalšího videa.